Banánům je nejlépe tam, kde je vlhko a teplo, tedy hlavně v tropech a subtropech. Pěstují se většinou na rozsáhlých plantážích, kde se všechny nemoci i škůdci šíří rychlostí blesku. Produkce banánů tak vyžaduje velké množství chemikálií. Pesticidy dokážou zahubit rostliny, houby i hmyz. Sazenice si majitelé plantáží buď nakupují nebo připravují ve vlastních laboratořích. Banány nerostou na stromech, ale na velkých rostlinách. Říká se, že banánovník je jako žena. Rostlina totiž začíná plodit po 9 měsících. Nejdříve vykvete velké fialovo-červené květenství. Z menších květů pak vyraší banánky. 2 až 3 měsíce před sklizní jsou plody zabaleny do plastových pytlů. Na většině farem se pytle napouští insekticidy, které banány chrání před hmyzem. Pytle ale chrání banány i před ptáky a sluncem. Celá plantáž se pravidelně pokrývá chemikáliemi rozprašovanými z letadel. Někde ale tuto práci dělají lidé ručně. Plody se sklízejí každý týden, na menších farmách pak každých 14 dní. Sklizené trsy banánů se zavěsí na velké háky a přepravují lanovkou do balíren. V balírnách jsou banány umyty a rozděleny na menší trsy, kterým se říká manos, ruce. Pak se nastříkají proti plísním, zabalí do krabic a uloží do přepravních kontejnerů. Hoy que amanezco con ganas de amarte y tú no estás. Solo me encuentro pensándote en esta soledad. A veces quisiera escaparme muy lejos a algún lugar. Lo que me duele es que aún allí te volvería a amar. Y tú no estás aquí, amor. Te necesito tanto, ven a mí. Necesito tanto, ven a mí. Než se dostanou k nám do obchodu, plaví se 3 týdny na chladírenské lodi do evropského přístavu. Hoy que te quiero expresar lo que siento y tú te vas.
Chlad zastaví jejich zrání. To se obnoví až v dozrávárně. Dozrálé banány pak putují do regálu a odtud do našich nákupních košíků. Hoy se aleja sin consultarme, destruyendo mi ilusión. Y tú te vas de aquí, amor. Te necesito tanto, ven a mí. Y tú te vas de aquí, amor. Te necesito